Ve kalhoty. Už jde. No? Vypadám dobře, ne? To koukáte. Vždycky jsem byl sekáč, ale neměl jsem na žený čas. Jestli se nemýlím. Ty moc krásné vásy mít. Ty má, Myško, malá, my ti ocásku. Ty, Myši, o lásku? Ne, Myši, ocásku. Ty, Myši, o lásku. Schvap do Vigvem vzít, ho? Počkej, já ženit? Sam Hawkins, nic ženit? Ne? Ne. Nic ženit, nic láska. A co pak je? Počkej, neprchej, můj Myši, Myši, ocásku. Zůstaň tady. Udělám, co budeš chtít. Myško, pojď to mé náruči.